Filipe, Plzeň vyhrála venkovní utkání, alespoň za dva body ve Vítkovicích zvítězila 5-4 v prodloužení. Jaké to bylo utkání? Tak z naší strany asi zbytečně složitý, protože my jsme odskočili na 2-0 a tam jsme se tam mohli víc pohlídat a potom jsme asi nedělali úplně nejlepší rozhodnutí a soupeř toho využil a tak jsme si něco k tomu řekli v kabině a zlepšili jsme to další třetiny. V čem byly Vítkovice dneska nejvíc nebezpečné? Byla to jejich ostrá hra, dohrávání nebo něco jiného? Oni měli rychlej přechod z obranného pásma, oni to dávali rychle, takže my jsme potom časem museli změnit trošku taktiku a víc jsme to vytahovali, což nám jako přineslo ovoce a jsme rádi, i když ten konec byl takový všelijaký, že jsme to zvládli za dva body. Jsou tedy dva body ziskem nebo ztrátou jednoho? Tak každý bod je zisk. Může nás trošku mrzet, že prostě jsme to nezvládli ten konec, ale takový je hokej a potom zase takový plus, že jsme to nevzdali a máme dva body, což je skvělý do tabulky, takhle na začátek. Ty jsi vstřelil svůj premiérový gól za A tým, takže obrovská gratulace a nebylo to až příliš mazácký na první gól? Tak děkuju moc a trošku jsem v hlavě sekundu litoval, že jsem nevystřelil z jedničky, tak jsem to tam zkusil hodit backendem a tím jsem možná překvapil gólmana, což mi by potom David tak trošku vyčítal, že jsem to nenarval z jedničky, ale samozřejmě jsem rád, že to tam padlo. Filipe, díky a velká gratulace. Děkuju moc.